Ty vole, no tady to, ty vole. Já jsem si bude posral teď, ty vole. Jo, kámo, nic zhrnutý, já se bude posral. Já bych jako reagoval stejně, ty vole, abych trval ještě dál, ty vole. Takže čau lidi, vítám vás u dalšího nového videa. Dneska se společně podívám na jednoho mého oblíbeného youtubera z Česka, který natáčí podobný content jako my, prozkumovačky a tak, a jmenuje se Mike. A chtěl bych vám ukázat 5 za mě nejděsivějších jeho zážitků z těch videí a společně se na to spolu podíváme a něco vám k tomu třeba řeknu nebo takový, prostě podíváme se na to, dlouho jsem to neviděl, ale pamatuju si tady ty videa a nezapomeňte nás sledovat na Instagramu v popisu videa, ať víte všechno jako první, zanechte like, odběr a koment, fakt nějaký prosím krásný komentář, zahřejte u srdíčka a baví mě to číst a zvlášť YouTube, čím víc komentářů, tak tím to víc boostuje, prostě teď to nějak tak funguje divně. Kámo! Ty dveře se... To je starost. Vytlače. Tak jo lidi, můžeme začít. Jako první bych vám chtěl ukázat jedno video od nich, který se jmenuje Přespali jsme v chalupě plné duchů. A dám sem vždycky jenom části, ty nejstrašenější, třeba u kterých jsem se leknul nebo tak. A jak uvidíte sami, tak prostě o nich na těch videích se dělají fakt šílený věci, jakože nevysvětlitelný. To jsem v životě, jsem tady to neviděl prostě. Tady na tom videu uvidíte ty vole, jak jsem tam prostě zavřel sami dveře a tak. Prostě je to šílený. A těšte se na to první místo, dám to od toho, co mě vyděsilo nejméně, po to, co mě vyděsilo nejvíc, chápete? Takže na první místo se fakt těšte. Skoro tam slyším nějaký hlasy. Teďkom půjdu prostě po schodech dolů a uvidíte sami. Že bych se půjde dolů, a čemu to na ty dveře? Kam? Jsem hejbe. Ty to nevidíš? A jsem úplně houpe. Jo? Tam se rozhoupal ten provázek. Fuj, ty dveře úplně se houpou. Čum, couvni, dělej. Jak si můžou houpat dveře, ty vole, však vzduch nejde na jednu stranu. Čum, se houpou. To nemůže jít vzduch tak i tak. Dělej, nohou třeba, nohou. No more, ty vole, tady tohle. Tady to viděl jsem se, ty vole, poprvé, jak se to může otevřít, ty vole. Otevírej, dělej, čum. Tady to viděl jsem se vždycky tak lehký, ty vole. Ty vole, prej průval. A furt tam něco ťuká ze spoda. To byly 3 zaťukání, kámo, to je přesně to, jak jsem říkal. 3 zaťukání za sebou, vole, je to výsměch svatý trojici, což je průser, vole, to je demonická entita. To si nedělám brdel. Oni se přivolali démona. Lidi. Fuj ty vole, takže jak jste viděli sami, fuj ty vole, on se tam prostě zabouchl, ty vole, nechápu to. On si ještě dělá prdě, že to je průvan, ty vole, tady to je průvan, by v životě neudělal. Tak jo, na 4. místo bych se vám chtěl dát, přespali jsme v opuštěné škole. A oni prostě přes večer se takhle přespaví a takovýhle. A teď to je zrovna jedno to, kde chtěli přespat, ale něco prostě šli pryč kvůli tomu. To víte sami. A zase nikdo nic, ne? To už si děláš prdel. Že jo, viď? No, jako já tady nevydržím ty vole díl jak 10 minut, kámo. To je prostě, je to nesmysl tady, kámo. Potom vole, co se tady stalo všechno. Ty vole, no tady to, ty vole. Ty, já jsem si úplně posral teď, ty vole. Jsem to nečekal. Co to bylo prostě, ty vole. Tome, hej. Jo, kámo, nic zhrnutý, já jsem úplně posral. Já bych jako reagoval stejně, ty vole, abych trval ještě dál, ty vole. Fuj, co to bylo, prostě počkat, já to chci vrátit. Fuj, prostě ty úplně vedle jeho nohy, ty vole, se to odsunulo. No, jako já tady nevydržím. Čumte. To je prostě, je to nesmysl tady, kámo. Potom vole, co se tady stalo všechno. Fuj, ty vole. Ty to se nemůže stát normálně, ty vole. To je šílený, ty vole. A tam bylo ještě horší věci, ty vole.
Hej, kde jsi? Tume, hej. Ty vole. Kde? A že jsem tam dělal daleko víc věcí, ale tady to bylo nejvíc scary, ty vole. Na třetí místo bych chtěl dát, přespali jsme v děsivém domě, strašiteli. A z tady toho videa měli víc videí. Ale já si nepamatuju, v jakém to přesně bylo, ale tady tohle video, ty vole, to je taky pěkně děsivý. On se to normálně zabouchaly věci, ty vole, přes ksichtem. Já bych takový budovy fakt chtěl najít, ty vole, to bych si chtěl prozkoumat. To uvidíte, to je masakr, ty vole. Co? Chuj ponožky, ty vole. A čumte. Jo, tady jsou ty pokoje, no. Taková rána do sklepa, ty vole. A on ten dement zavřel. Tu kameru, A to nejde, dveře otevřít, ty vole. To si děláš, Tam jde chodí. to si děláš. Tam byl úplně slyšet kroky. Už tady jsme sami. Už tady jsme sami. Fuj, to je nechutný. Já bych se podělal ty díry, vole, nebo radši ne, ty vole. Spadlo. Tady šel někdo po schodech. Fakt. Tady bože. To byly rány, ty vole. Nějaký šlo tam chodil. A oni se zavřeli. Tam není klika, že jo? Pak tam šli do druhé místnosti, ty vole. A oni tam prozkoumali, prostě nikdo tam nebyl. A ty kroky to bylo, ty vole, taková rána. Šprdil, kámo. Ty vole, viděli jste to? Ty vole. Fuj, ty vole, to je nechutný, ty vole. Počkej, není tam někdo vevnitř. To je daleko ještě horší, ty vole, ty další videa tam z toho místa, ty vole. Fuj, nechutný. Na druhé místo bych jsem chtěl dát, přespali jsme v domě vraha. A to je fakt, ty vole, scary jak svin. On normálně teďko tam půjde a ty dveře tam to uvidíte, ty vole. Bylo teď na záběru. Šílený. Ty vole, vidíš? Počkej, zase byl destabilizátor. Už? Musíš jako pomalu, no, nesmí být. Víš, já vím, ale on je celý nějaký vytřevený, počkej. Jo, dobrý. No a hledám věci a koukám na ně, ne? To je další přespavačka, že jo? Nechápu, někde by mohli přespat. Můj bágl. Ale oni tam prostě i spějí, když se tam něco stane, to nechápu, ty vole. To bych strhal. A... Ano, tady je zima, ty vole. Jak svině, no. Ty dveře. Co to bylo? A to bylo úplně zaklid, fuj, ty vole. Kam oni se zavřeli dveře, Tam bych se radši nešel koukat, ty vole. To byla taková mrďa. Já se tak bojím. A on ten Mike se půjde podívat do těch dveří, no. Já jsem se poslal. Tady ty dveře. A koukejte, ten Mike to otevře teď. A čem to? Co je baterku? Co je kam? On tam něco viděl, ty vole. Co si děláš? Co je? No, já jsem tam viděl stín. Ničeho. Kec. Ale kámo, to mě otevřel. Představte si, vole, že jste, vole. To se mi taky už stalo, že jsem někde prostě viděl takový obří stín. Úplně naproti sobě, fuj, to úplně stuhnete, ty vole. Fuj, to tak nechutné. Lidi, teď jsem podíval na první místo a to je přespali jsme v domě kanibal už někdy víc. A tenhle dům je fakt úplně prokletý, ty vole, jako co jsem viděl ty videa, mají z toho několik, ty vole, fakt je prokletý. Já viděl jsem i jiný youtuber, jak byl v tom baráku a všem se tam děje to stejné. Chtěl bych vám ukázat, oni prostě do jedné místnosti, chcete vidět. Do té místnosti tam dají ten, jak se tomu říká, Počkat. prostě záznamník. A tam to uslyšíme. Počkej, všechno tam ten. Počkej, teďka. Počkej. A odkud? Jako tam, jak jsme... No, takže tam. toho stolu. Jo, to je vidět, oni sem pokládají záznamník. Jo, dobrý. Tady takhle na kraj toho stolu. A necháme to běžet. Běží to, jo? A oni pak jdou prostě pryč, Máme tam tak, kousek, a prostě tam furt něco padá takový. Asi tady někam do. Co teď? Tady jsme nebyli, ne? Nebyli, kámo. Teď šli v té místnosti a hned tam něco bude padat. A to si pak bezpečná to záznamníku to bylo. Jo, tam něco spadlo. Co? Co je, kámo? Slyšel jsi to? Co to bylo? Ty jsi to neslyšel? Tam něco spadlo
A oni pak šli do té, prostě do jednoduchnosti, do rozdejka s cigárem. A pak došli pro ten záznamník. A na tom záznamníku, a na tom záznamníku uslyšíte fakt, ty vole, co to je, ty vole, to jsem nepochopil, ty vole. Už to zapět, to bylo ale kam až to uslyšíš, tak tam hoď asi titulky, jestli to půjde. No. Ticho, kámo. To tam spadlo. Kámo! Rána, ty vole. Tam jsem měla dech, ty vole. Slyšel jsi to? Kámo, tam se někdo nadech, ty vole. Kámo, to bylo tu. No a my jsme v pozadí, že jo? To je daleko. Teď jsou rány, ty vole, neuvěřitelné. No jasný, to je z toho. Kámo, já to pustím znova a zkusím vám to dát blíž jako vy, jo. To si děláš prdel, kámo, co to bylo? To bylo... Že jo? Nebo jako, kdyby někdo něco odsunul, nějaký předmět. Já doufám, že to je slyšet. Já jim to pak dám ještě k tomu a my budeme... To si dělá. Tam někdo dejchá! Počkej, ticho! Fuj, to nechápu, ty vole. A pak oni tam večer přespávali. Fuj, tam bych neusnul, ty vole. Ty krávo, to bylo hnusný, vole, tohle. Já nikdy. Ještě hřbitovní svíčky, ty vole. Ty svíčky, to je celý řádek. Ty spíš? Tam bych neusnul, ty vole. To je masakr. To je fakt, ty vole, nechápu, co to je za barák, ty vole. A už se rozpadl, ty vole. Fakt, teď jsem se úplně posral. Čím se ta židle tam, vole, jak je spadla, předtím nebyla. Kámo. Fuj, to je fakt nechutný, ty vole. Co to bylo, vole? Kámo. Nic říkám, prostě pak vyrazil. To zase dveře, přísahám. Kámo, co to je? Židle. Fuj, já tam ještě jezdil po zemi, po ní bude před tím mouku a zjistil, že tam někdo chodí. Jo, já jsem udělal špatně. Takže jak jste mohli vidět, tak fakt jakože ty vole zažili fakt šílený věci, ty vole. A ty vole, jak ty domy bych chtěl vidět, ty vole. Fakt, ty vole, něco takového si podobného tak trošku jako zažít, jako co jsme zažili v tom jednom baráku, ale je to fakt šílený a nezahrával bych si s tím. To bude asi pro dnešní video všechno. Příští video bych chtěl si s váma, jestli se vám tady to video bude líbit, jestli bude mít ohlas, tak bych se chtěl s váma podívat na celý Mikeovo video. Nějaký dobrý bych vybral a podívali bychom se na to celý spolu, něco bychom si k tomu řekli a prostě mohlo by to být dobrý. Nezapomeňte se podívat do popisu videa, ne tam náš Instagram, tak ho prosím sledujte, ať víte všechno jako první. Zanechte like, odběr a koment, sdílejte to a hlavně fakt ten komentář, prosím. Si to vážíme, když napíšete nějaký krásný komentář, zahřeje to u srdce a zvlášť YouTube nás boostne, víš. A takže to bylo asi všechno, tak se mějte dobře a u dalšího videa zase čau.